tak je to hrozně velká euforie, ty lidi, co předvádí, a to je hrozně hezký a skvělý pocit, že jsme vyhráli a že jsme postoupili do těch bojů o medaile. No a někdy to tak je, prostě je to hokej, prostě tady v tom goli padají a vznikaly tam chyby a bylo hodně šancí na obou stranách a nám dneska zachytali golman. Já myslím, že i přesilovky se nám podařilo využít. Finové vlastně do téhle doby vlastně nedostali jediný gol v přesilovce. Dneska se nám to podařilo využít a skvělý.